Dámy a pánové, krásný dobrý den, příjemný poslech. Pokud nás posloucháte na některé z podcastových platform, dneska se budeme bavit o silných, ale i slabých stránkách podle metodiky Gallupu. Moje jméno je Jiří Kratochvíl a dnešním dílem vás budu provázet coby moderátor, ale tou hlavní hvězdou je dneska můj kamarád, velký učitel a synonymum pro slovo silné stránky Bogdan Sidarek, šéf firmy Ikigai.cz. Bohdane, ahoj, vítej. Ahoj, díky, zdravím všechny posluchače a diváky. My si budeme tykat, protože se známe. Ano. Já jsem už tak nastínil, že jsi můj velký učitel. Já jsem u tebe studoval silné stránky, takže je to téma, které mě velmi zajímá. Doprovází mě to už několik let a možná hnedka mířím přímo na komoru. Jaké jsou tvoje silné stránky? To si začal hodně z hurta. Ano. Hodně z hurta, hodně z fleku. Abych nezabíhal hned do té metodiky, ale co já považuji, v čem můžu být dobrý, v čem jsem dobrý, tak jsem pozitivní, strašně mám rád vtipy, čtu si vtipy na Twitteru, všude možně. Jo, opravdu se dívám na to, že sklenice je vždycky poloplná. Musím si dávat pozor, abych to nepřeháněl. Druhou mojí silnou stránku je connectedness, propojování lidí, propojování událostí. Pro mě nic není náhoda, prostě všechno se děje tak, jak se má stát. Mám rád lidi, jsem společenský, třetí silná stránka podle Gallupa VU. Hodně jdu do hloubky, to znamená rád studuju, rád zůstávám v jednom tématu dlouze a proto také ty silné stránky mě už provazejí 7 let a baví mě to. No a poslední věc, s čím někdy bojuju, tak to je maximizer. To znamená opravdu zlepšování, ale tady v některých momentech to přechází do toho perfekcionismu, někdy něco nedokončím, někdy něco nezačnu, protože to nemůže být perfektní, ale obecně toto je moje, jak se říká v Gallupu, top 5 a já to takhle cítím u sebe, jo? Takže v krátkosti. Ty jsi načal tu top 5. Tím celá řada lidí začíná. Je to stěžejní, když si někdo nechá udělat Gallup test a otestuje se jenom na tu top 5. Vystačí si s tím? Já si myslím, že určitě. 100%, jo. Toto je věc, kterou já mám zažitou ze své zkušenosti. To stejné jsem se dozvěděl, když jsem byl na jedné konferenci v Gallupu v Londýně. S top 5 se dá pracovat klidně 2-3 roky. Jsou lidi, kteří dále nejdou, ale je to naprosto v pořádku. Je to naprosto v pořádku, protože to je ten základ, to je ten moment toho, když zjistíme, že my máme nějaký potenciál. A každý z nás, opravdu každý z nás je v něčem dobrý. Jo? Kolik těch nesilných stránek, ale obecně témat, talentu je? Když se budeme bavit přímo o metodice Gallupu, tak Gallup identifikoval 34 těch témat. Témat vzorců chování, to znamená skupin vzorců chování. Na začátku jich ještě bylo 35, já to často zmiňuji, teď jsou 34. Jo? S těmi 34 pracujeme a to je ten vstup do toho testu vlastně, když se budeme bavit. A o této metodice se často hovoří jako o metodice silných stránek, ale něco mi asi říká, že to nebude jenom o silných stránkách, ale bude dobré znát i ty svoje slabé stránky. Tak zase přímo na tebe. Jaké máš slabé stránky? To je hodně otázka na tělo, ale ano, každý z nás má nějaké slabé stránky a kdybych se odvolal do té metodiky Gallupu, jedna teď už možná neslabá stránka, ale moje nedominantní téma, a byla to slabá stránka, tak to je strategic. Jo? Strategic, to znamená strategické myšlení, to je něco, co já mám v rámci té metodiky na konci. Jo? A dlouho, asi půl roku, když jsem to zjistil, tak jsem bojoval s tím, jak já můžu vést firmu, jak já můžu vést lidi, když nemám strategické myšlení. Ano. To přece nejde. Jo? A to byl můj velký takový bod, kdy jsem se blokoval sám sebe. Ale ano, já kdybych to popsal, tak já nejsem ten, který přijde s 10 možnostma hned z fleku. Já potřebuju zkušenosti, já potřebuju to téma prozkoumat do hloubky a teprve pak můžu s tím začít pracovat. To je právě ten rozdíl, jak já strategicky přemýšlím, ale jiným způsobem. Kdyby měl někdo teď říct prostě, co budu dělat do víkendu, tak já vymyslím možná 2 možnosti a tím končím. Jo, to není něco, v čím bych se vyžíval. Já nedokážu pracovat s více možnostma nebo s mnohonásobně více možnostma. A to je možná jedna moje slabá stránka, nebo byla to. Teď
snažím se s tím pracovat, aby to tak nebylo. To znamená, snažím se ty možnosti hledat. Jiná slabá stránka, a to pořád je asi, tak to je ta moje netrpělivost. Jo, to je taková ta takové to skakání do všeho. Jo, snažím se s tím pracovat, ale toto je věc, kterou, jako když někdo přijde s nějakým novým tématem, co mě nadchne, tak do toho rychle skočím a jo, to je super, pojďme to dělat. A pak vlastně často věci začínám, nebo teď už to snažím se omezit. Ale pořád to není ideální, jako jo. Snažím se nezačínat tolik věcí, jo, takže to je moje další slabá stránka asi. A já tam hodně slyším to, že s tím pracuješ vědomně. Mm-hmm. A to si myslím, že je i takový základ nebo klíčem k úspěchu v tom vlastním seberozvoji, že s tím že když už člověk bude mít nějaký výsledek, ať už top 5 nebo všech 34 stránek, že s tím začne pracovat vědomně. A já bych možná o tebe teď chtěl takový malý návod, jak s tím mají lidi pracovat vědomně. Ať to nevezmou jenom tak, že tady mám nějakou svoji psychodiagnostiku nebo nějaké svoje otestování a tím to končí. Pak někdo třeba řekne, ale já jsem s tím nespokojený. Tak jak s tím mohu v praxi pracovat? Ta otázka je hodně široká. Je široká, jo? Mě tady napadá prostě více těch úrovní, prostě, kde se můžeme o tom bavit. První věc je, a to si můžeme uvědomit, to není jenom u Gallupu, jakékoliv diagnostiky, že vlastně výsledek toho testu, jo, není koncem, ale je začátkem. Hodně lidí to bere, že OK, tak to mi potvrdilo něco, nebo mi to vyvrátilo, to znamená, že jsem s tím spokojený, OK, tady jsem v tom dobrý, nebo to nejde, v tom nejsem dobrý a tak dál. A tím lidi končí. To znamená, dozvědí se a konec. Ale to je teprve vstupní krok. To by měl být ten první bod, to znamená, já se něco dozvím, něco si zhmotním, něco si zvědomím a teď s tím můžu začít pracovat. To znamená, to je ten moment prostě, kdy my pracujeme. Metodika Gallupu pracuje s tím, že je to rozvojová metodika. To není hodnotící věc. Jo, to znamená, velmi často přicházejí za mnou majitelé firem nebo personální jako ředitelé nebo personalisti, kteří tu metodiku ještě neznají nebo neznali a říkají, no to je super, to je skvělé, oni si to zažili, my to můžeme používat pro nábor. Toto přímo Gallup zakazuje. Jo? Takže ta metodika je opravdu rozvojová, protože ona je subjektivní. To není objektivní metodika, která nám řekne, jsou jiné metodiky, které jsou objektivní, které nám řeknou vůči populaci vaše úroveň stres managementu nebo je na nějaké úrovni vůči populaci. Jo? Nejznámější metodou prostě na měření vlastně něčeho, kterou známe prostě objektivní, je IQ. Nebo IQ test, jo? Inteligenční test. Jo? Ale to je pouze nějaká jedna úroveň prostě zvládání situací, ve kterých jsem ještě nebyl. Nebudeme do toho zabíhat víc. Gallup, nebo Clifton Strengths, silné stránky podle Gallupu, jsou rozvojové a jsou subjektivní. To znamená ty otázky, já odpovídám podle toho, jak to cítím. A neporovnávám se s někým. A to je právě ten zásadní rozdíl. To znamená, že v momentě, kdy já jsem sám sebe odpověděl na ty otázky a mám ten výsledek a ty říkáš, OK, tak já jsem s tím nespokojený, ano. Tak moje otázka bude znít, tak proč jsi s tím nespokojený? Jakým způsobem, co tam zatím je? Protože ty jsi na to odpovídal. To je jenom zhmotnění toho, co ty jsi odpověděl. To je pravda, s tím souhlasím. Já bych možná jenom navázal, ty jsi říkal, že to není metodika, kterou by firmy měly používat na začátku na nábor, ano. Byť to tak může k tomu svádět. Ano. To znamená, kdy Gallup test přichází na řadu. Kdybych to měl jako šéf personalista zařadit do možná onboardingu, anebo už je to potom do nějakého pracovního procesu? Jsou tady dva přístupy, které většinou vidíme u firem a se kterými pracujeme. Kdybychom si představili ten nábor, ten vlastně celý ten proces toho náboru, to znamená máme před náborem, pak máme ten nábor, pak máme trial periodu, aneboli zkušební období a následně pak už máme vlastně plné zapojení nějakého pracovníka. A já většinou pracuji s tím, že říkám, před tím náborem bychom si měli otestovat, jestli ten člověk má ty základní dovednosti a schopnosti. Jo, to znamená, nebavíme se o vzorcích chování, ale to, jestli je dobrý. Potřebujeme člověka, který je dobrý na Excel, tak si najdeme člověka, který je dobrý v tom Excelu. Ano. To znamená, otestujme to. Potřebujeme Javistu, jo, velká věc v dnešní době, prostě ajťáci. Zjistíme si, jestli ten člověk umí programovat, jestli umí, přesně tak, jestli má ten skills, jo, jestli má ten prostě ten konkrétní třeba JavaScript nebo a tak dále, jako které používají prostě teď ajťáci. V tom trial periodě
jo, v tom zkušebním období, tam by to mělo být spíše o tom, jestli ten člověk nám sedí do firmy. To znamená, jestli hodnotově a vlastně jako je na stejné úrovni, je na stejné vlně, bych to řekl. Jo? Dá se s tím pracovat u hodnot, ale do toho nezabíhejme, ale tady potřebujeme zjistit, jestli nám sedne do týmu, jestli se s ním dobře budeme cítit. Jo? A když už to víme, když víme, že má ty správné schopnosti a sedne nám do týmu, tak pak po té trial periodě, po tom zkušebním období mu dejme test na silné stránky podle Gallupa, protože v tom momentě budeme vědět, jak se ten člověk přirozeně bude chovat, kde je jeho potenciál a jakým způsobem ho můžeme využít v tom daném místě. To je jeden přístup. Ale existuje tady druhý přístup, který taky používáme a to je v momentě, kdy nabíráme někoho na konkrétní projekt, protože to se taky může stát. Nabíráme interim manažera nebo nabíráme nějakého CEO, který nám potřebuje krizového manažera. V tom momentě můžeme toho Gallupa použít hned po náboru. To znamená v tom momentě, protože ten člověk k nám přichází na rok nebo na nějaké konkrétní období a potřebujeme, aby on začal fungovat co nejrychleji, co nejefektivněji nasadil prostě svoje schopnosti. A v tom momentě toho Gallupa můžeme použít hned po náboru, protože víme, že to není člověk, který by z nás zůstával 10 let, 20 let, nepočítáme s ním dlouhodobě, ale je to prostě projektová záležitost. A to je druhý přístup, který můžeme tady vědět. Ale tak, asi. Když jsi mluvil o těch týmech, mám obchodní tým a všichni to jsou stejní runaři. Dalo by se předpokládat, nebo předpokládejme, že testy jim vyšly, že ty silné stránky mají velmi podobné. Je to dobře, anebo to naopak může něčemu uškodit? Z pohledu například firemní kultury a tak dále. Ano. Zase můžeme se na to podívat z více pohledů, protože hned mě tam napadá více věcí. První věc, kterou bych začal, nic není špatně. Jo, to znamená, ta metodika silných stránek říká, pracujme s potenciálem, rozvíjíme potenciál, rozvíjíme to, co máme. To znamená, nedívejme se na to, jestli to je špatně, že máme takové lidi, nebo že máme takový tým, ale jakým způsobem ty lidi, které máme, můžeme využít a případně pokud je nějaká potřeba ve firmě nebo v tom obchodním týmu, kterou nemáme, tak hledejme, ale na úrovni dovednosti a schopnosti, ne na úrovni vzorců chování, protože tam bychom se dostali k tomu náboru. Jo? Ale pokud oni mají stejné schopnosti, jo, nebo stejné ty výsledky těch vzorců chování, což se může stát v obchodním týmu, protože statisticky můžeme říct, že třeba obchodáci mají více tady těch silných stránek. Ano. Nebo účetní mají více tady těchto silných stránek. Ale pozor, je to pouze tady z této strany, to znamená, co nám říká statistika. Jo? Nesmíme se na to dívat z druhé strany, to znamená, že ano, já mám nějakou konkrétní silnou stránku a tím pádem bych měl dělat. Jsem předurčen k tomu, že budu tak, dělat. Jako, ano. Přesně tak. Člověk může dělat cokoliv, ale je to otázka toho, jakým způsobem bude naplňovat svůj potenciál a jestli ho to bude bavit. Jo. A to je ono. Ať to nezapadne, protože ty jsi to tam zmínil, tak bych to chtěl vypíchnout. Právě i ten pohled individuální, kdy vyjdou mi silné stránky, silné nebo slabé, nebo nedominantní, a jednotlivec by se vlastně neměl dívat na to, že buď se na to hodím nebo nehodím, ale co mohu udělat, nebo jaké silné stránky použiju k tomu, abych dosáhl toho svého cíle, ať je ten cíl jakýkoliv. Možná tady to zkusme teď rozebrat, abychom dali lidem návod, jak vlastně s ním mají pracovat. Ať to opravdu neskončí jenom v šuplíku další test, ale ať je to pro ně opravdu možná takový ten životní game changer, který je posune. Viděl jsem to, ano, opravdu může být. Opravdu může být ten game changer, jo. Zažil jsem to několikrát, možná se k tomu pak dostaneme. Nicméně, opravdu, když vám vyjde test, když si uděláte ten test, jo, jednou z věcí, kterou já jsem viděl, že firmy dělají, že udělají test a pak už s tím nepracujou dál, jo. Já říkám, když už máte nějakou metodiku rozebranou, nebo prostě jste ji nakoupili, nebo máte, ti lidi to mají, tak pracujte s ní. Jo? A je to jedno, jestli to je Clifton Strang's nebo něco jiného, ale pracujte s ní, rozvíjejte ji dál. Řekni nějaký konkrétní příklady. Jo? Pamatuješ si něco, nebo vzpomeneš si na něco z praxe, kdy to firma takhle měla, to znamená, jak s tím mohu pracovat v té firmě dál, ve firmě nebo jako jednotlivec, když už ten test mám. Jasně. A vzpomeneš si na nějaký třeba anonymizovaný příklad, aby si mohl říct,
udělal se test, něco jsme zjistili, ten člověk se začal orientovat jinak a najednou to začalo fungovat. Jo, mám jeden takový příklad a to bylo velmi zajímavé. To byl člověk, nebo je to člověk, se kterým pořád jsem v kontaktu, protože spolupracujeme. A to byl člověk, který vedl tým. Jo, vedl tým, nebudu prostě více konkrétnější, ale vedl tým a bylo vidět, že z jedné strany ho to naplňuje, protože ta firma to od něho očekávala, nebo prostě ten systém to od něho očekával. Z druhé strany to bylo vidět, že ho to velmi trápí, že on tam nevidí prostě ten smysl, no, tak bych to řekl. Jo. A my jsme pracovali delší dobu, právě jsme odkryli nejdřív to 5, pak v celou 34, pak jsme se začínali bavit coachingovým způsobem, to znamená, byl to coaching asi přibližně roční. A po roku ten člověk zjistil, že hele, já ale nechci být tady v této oblasti manažerem, nechci vést lidi, já chci být expertem. Já chci být tím specialistou, který tady tuto oblast bude zastřešovat. A opravdu teď... Což je velká změna v tom mindsetu. To je velká změna. A on teď je tím specialistou. Jo? Já bych řekl, že to je specialista v tom svém oboru na úrovni národní teď. Jo? To znamená jeden z opravdu jedných stopek, minimálně v Moravskoslezském kraji, neboli na úrovni České republiky, který dokáže ty svoje schopnosti takhle využít. Tím, že si to uvědomil Přesně si. Tak, přesně tak. Tam byla ta velká změna, že ten člověk si uvědomil, že my máme někdy takové myšlení, že ano, náš kariérní postup vede k tomu, že musím vést lidi. Nebo prostě, kdybych chtěl se posunout, musím vést lidi. Tak už musím mít tým a někam to... Přesně tak. Ano. Jako jo. A tady bych chtěl říct, že prostě to není o tom, že máte vždycky vést lidi. Jo? Protože člověk si na sebe dělá tlak, který je pro ně možná nepřirozený nebo stresující, přesně ale tak. Když by si uvědomil, mě bude dobře jako expertovi. Přesně tak. Ten specialista, ten expert, já jsem se setkal i sám u sebe v praxi, kdy experti v mém týmu vydělávali víc než já, když se bavíme už o penězích. A bylo to super. To je to nejlepší, co se může stát. Ano, to mohu potom. Jo? To je přesně ono. A v tom momentě ti lidé začínají naplňovat ten potenciál. A zase možná taková narážka na praxi. Není to vlastně častý přístup lidí ve firmách, že z expertů udělají tým lídry, manažery, ředitele a protože jsme výkonově nastavená společnost, tak to ten expert vezme, ale pak se tam trápí? Stává se to. Stává se to. Já neříkám, že to musí být nutně špatně, ale vždycky se ptejme těch lidí, jestli to chtějí a hlavně nevytvářejme kulturu, že vlastně, abych se posunul v kariéře, tak automaticky musím vést lidi. Ano. Protože toto je přesně ten moment, který velmi často ve firmách, v těch firemních kulturách existuje. To znamená, já už nemůžu růst ani platově, ani kompetenčně jinde, než jenom prostě při vedení lidí. Jo? A přitom experti, a v ITačině to je krásný příklad, jo? V IT oboru, to jsou lidi, kteří jako experti můžou se uživit perfektně a můžou být opravdu spokojení v té své praxi. Navíc dělat globálně v dnešní době. Přesně tak. Ano, přesně tak. Takže tady bych spíše pracoval s tím, zeptejme se sami sebe, jestli mě to baví a jestli to opravdu chci dělat. Jestli ty činnosti, konkrétní činnosti, to znamená, že já s tím člověkem budu muset sedět, opravdu, nebo prostě mít nějaké rozvojové sezení, KPI, jo, nějaké prostě sezení ohledně jeho cílu, jo. Jestli opravdu se chci zamýšlet nad tím, ten s tím spolupracuje, ten s tím nespolupracuje, jaký ten má vztah a tak dál. Jestli to je něco, co mě baví, anebo spíše chci být tím expertem v té dané oblasti a zabývat se něčím, co mě bude bavit a co mě doplňovalo doteď. A to mě přivádí na další otázku. Kdy ten pohled máme komplexní, to znamená 34, a na důležitost těch slabých stránek, protože pokud člověk zná jenom ty silné stránky a většinou je ti lidé, kteří se sebou pracují nebo jsou zvyklí se sebou pracovat, taky znají, ale vlastně jak je důležité znát ty slabé stránky? Není tam možná i skovaný takový jako základ toho úspěchu i třeba té spokojenosti, protože člověk může mít nějaké silné stránky, které ho přeturčují k tomu, aby byl výkonový nebo prostě orientovaný víc lidí a podobně, ale pak na té druhé straně spektra bude mít opačné, dejme tomu, opačnou polarizaci a když o tom neví, tak se může trápit, protože se za něčím honí. Je to tak. Je to další krok v rozvoji. To znamená, já bych řekl, věnujeme 80% času rozvoji našeho potenciálu, to, v čem jsme dobří,
to, jakým způsobem prostě my chceme naplnit ten svůj potenciál. To znamená ty naše silné stránky, jo, ty naše dominantní vzorce, to, co nás baví, o 80% a toto zlepšujme. Z druhé strany, ty slabé stránky, nebo nedominantní vzorce, to, co máme na konci, pamatujme na to, protože to je důležitá součást. Jo? To neznamená, že když pracujeme se silnýma stránkama, tak ty slabé opomíjíme nebo zapomínáme. Pracujeme s nima, ale pracujeme s nima kompenzačně. To znamená, zkusme se na to podívat stylem, jakým způsobem já můžu kompenzovat ten můj nedostatek, aby byl irelevantní v té dané situaci. Jakým způsobem já můžu třeba vytvořit partnerství s někým, kdo v tom je dobrý. No? A to je přesně ten moment, kdy já můžu pracovat se svými slabými stránkama, ale když se je dozvím i z toho testu podle Gallupa, tak prvním krokem je přijetí toho a hlavně si uvědomění, že každý z nás má nějaké slabé stránky. To je jeden z prvních bodů, který je důležitý, prostě přijmout to, že je to OK, že jsem v něčem špatný, protože to je v pořádku. Každý jsme v něčem dobří a každý jsme v něčem horší. Jo? Ale to neznamená, že je to špatně. No naopak, mě napadá zase, že ty silné stránky mohou mnohem více vyniknout, když si člověk uvědomí ty slabé, protože ty odřízne nebo je deleguje na někoho, že? Ano, přesně tak. Nebo je nahradí přesně nějakou tak. silnou stránkou. Přesně tak. Přesně tak. A vyniknou ještě více. Přesně tak. Pracujme se slabýma stránkama tak, aby nás neomezovali. To znamená, to je důležité. Aby mě moje slabá stránka neomezovala v tom, co dělám. Abych já dokázal rozvíjet ten svůj potenciál. To je podle mě ten základ. Jo? Stává se ti tedy někdy, že některý z klientů řekne, mně to vyšlo špatně. Jsem s tím nespokojený. Jo, stává se to. Stává se to, ale tam je velice dobrá otázka s tím, ty jsi vyplňoval ten test. Jo? To znamená, co se ti na tom nelíbí. A pojďme se o tom pobavit. Jo? Pojďme hledat, protože ty jsi vyplnil a je to zhmotnění tvého výsledku, to, co ty jsi tam napsal. Dá se ten test nějak ovlivnit? A já teď spíš mířím právě k tomu, kdy by to někdo mylně použil na začátku náborového procesu. Jasně. No, to znamená, řeknu, hledám obchodníky, hledám účetní, tady si udělej test a podle toho uvidíme. Chybný přístup a dá se to nějak ovlivnit ze strany toho respondenta? Ten, který to bude vyplňovat, ten test. Přesně tak. No, jako zásadně se dá. Vlastně jako to je ten základ vlastně toho testu, protože my vyplňujeme ten test podle sebe. Proto se říká, že ten test je subjektivní. Jo? To znamená, že je to moje vnímání sebe sama, to, jakým způsobem reaguju v konkrétních situacích. Jo? A teď je důležité si uvědomit jednu věc. Když my vyplňujeme ten test, jo, a ten test vlastně nám řekne, jo, že vyšlo to takhle a takhle, tak ve stejném momentě, když my to použijeme pro nábor a řekneme, my chceme obchodníka, tak ten člověk přes co udělá? On nám vyplní ten test podle toho, jak my chceme. To znamená, že přesně ten člověk bude mít předpokládaného obchodníka, že obchodník je komunikativní, otevřený, extrovert, prostě dejme tomu zaměřený na výkon a tak dál. A přesně takhle nám ten test vyplní. A to je právě jako ta chyba, protože on je subjektivní, ten test. Ten test, když někdo má vyplňovat Gallupa, tak by ho měl vyplňovat ideálně s svobodnou hlavou, s čistou hlavou. No, bez nějakého cíle. Přesně tak. Jo. Chci poznat sebe. Chci poznat to, jaký jsem, chci si to zhmotnit a chci začít s tím pracovat. Ale ne chci tu danou roli, nebo chci tu danou pozici. Protože v tom momentě prostě já se změním tu svoji optiku. Přesně tak. Ano. Mimochodem, jak to probíhá ten test? Je to nějak časově omezené? Mám tam na to půl den, půl hodiny, hodinu, nebo mám... Jak dlouho trvá odpověď na otázku? Je to celkem rychlý ten test. Jo? Není to 5minutovka. Jo? Ten test byl vymyšlený 10 let. To znamená, že pan profesor Clifton, Donald Clifton, ten, který to vymyslel se svým týmem, oni na té celé metodice pracovali asi 10 let. Jo? Takže to je dobré si uvědomit a on má nějaké psychologické základy, prostě jo, na to je technický report a tak dál, validita a tak dál. Ale kdybychom vzali, o čem je ten test, nebo má 177 otázek. Někdo si může říct, no tyjo, tak to je hodně. No, ale to jsou velmi jednoduché otázky, to znamená otázka, která směřuje, třeba první otázka v tom testu. Kupuju dárky, které se líbí všem, anebo z druhé strany vybírám dárky přesně pro konkrétního člověka. A ta odpověď zní, silně souhlasím, slabě souhlasím, neutrálně, silně, slabě. A takových otázek já mám 177.
A mám na tu odpověď jak dlouho? A mám na tu odpověď 20 vteřin. To znamená, to není moc dlouhý čas? Přesně tak to má být. Musím se impulzivně rozhodnout, co je mi blíže. Přesně o tom to je. Jo? To znamená, že v momentě, kdy já rozhoduju se, že to jde, jako je takhle by se rozhodnul, tak to je ta přirozená reakce, to je ten můj přirozený vzorec. Jo? Pokud už o tom přemýšlím, a přemýšlím více než 20 vteřin, to znamená, že se v té dané oblasti nedokážu rozhodnout a tím pádem jsem neutrálně nebo neodpovím. Opakují se nějak ty otázky? Ano, to znamená takhle. Ne, že by se opakovaly otázky, ale konkrétní odpovědi se kombinují s jinýma konkrétníma odpovědma. Pokud by někdo chtěl, hlavně pro analytiky, existuje technický report, jo, který se dá stáhnout volně na internetu, jo, jmenuje se to Technical Report Clifton Strengths, něco takového. A tam je uvedené všechny informace ohledně toho testu. Kolik otázek je na konkrétní danou silnou stránku, jakým způsobem se to kombinuje a tak dále. Samozřejmě samotný test tam není celý uvedený, jo, protože to je know-how vlastně Gallupu, ale jako celá ta technická záležitost tam je. Vlastně. Ale ten test tak nějak jakoby testuje, jestli ta odpověď byla správná, ano. A občas nám tam, nebo správná, jestli ověřuje si, jestli zareagujeme o nějakých třeba dalších 20 otázek podobně, možná. nebo stejně, je to možné, prostě to znamená, ano, jsou ty otázky podobné, protože zase konkrétní vzorce můžou být v různých tématech. To znamená, z těch 34 témat nějaký vzorec může se projevovat různě v různých tématech. Jo? Když to vezmu prostě člověk, který je individualizátor, to znamená ten, který má silnou individualizaci a pracuje s každým člověkem zvlášť, každého bere zvlášť, může mít podobnou reakci jako developer, ten, který rozvíjí lidi. Jo? A rozdíl je v tom, jestli se bavím o tom, jak vnímám toho člověka teď, anebo jak vnímám potenciál toho člověka do budoucna. A tam ta otázka může být různá, takže asi takhle. Prosím mě, Bohdane, jaký typ lidí nebo firem za vámi chodí? Nebo jsou to více jednotlivci, nebo to jsou firmy, které chtějí otestovat svůj tým? Je to různé, ale to je spíše už zaměřením jako firmy, kde jsme se rozhodli před několika lety. Protože já jsem začínal tady s Ikigai v roce 2017. Na to jsem se chtěl zeptat, jak dlouho? Ano, 2017, to znamená, teď už běží 8. rok, jo, kdy s tím pracuji. Gratulace. Děkuji. Takže je to zajímavá cesta, kterou jsme ušli a před několika lety já vlastně, to možná zmíním, jsem se bavil s Robertem Vlachem na volné noze a on mi řekl, hele, když chceš dál pokračovat, tak se musíš rozhodnout, jestli jdeš tou cestou té firmy. To znamená, chceš se zaměřit více na firmy, chceš mít nějaké strategické řízení, budovat tým, anebo budeš samotným expertem a budeš samotný fungovat. Jo? A což je naprosto v pořádku. Jasně, samozřejmě, no. Já jsem se tehdy rozhodl, že chci budovat dál firmu. A tím pádem prostě i ten náš segment těch zákazníků postupně se mění od těch individuálních až po ty firemní. To znamená teď naši hlavní části jsou firmy, které chtějí implementovat Clifton Strengths do své firemní kultury, anebo druhá část, když školíme a teď už přicházejí i firmy, že chtějí vyškolit několik lidí, jo, kteří budou pak vlastně jako pracovat s Gallupem u nich ve firmě. Já se k těm firmám ještě vrátím, ale zase napadlo mě v rámci toho tvého povídání, u vás v týmu jsou, předpokládám, všichni otestovaní a znají svoje silné i nedominantní i slabé stránky. Ano. A je to rozložený podle nějakých ideálních měřítek, to znamená, že ten tým je skutečně, že každý dělá to, co ho naplňuje, baví, má tam ty silné stránky, ty svoje talenty tam uplatňuje a... Tak bych to řekl, jo, aby to bylo úplně přesné. Jo. My 34 lidem nedáváme, že to musí udělat, ale můžou to udělat. Jo. To, co chceme, aby každý z nich měl top 5, abychom znali ten potenciál a s tím potenciálem pracujeme. To znamená, je to o rozvoji, je to o tom hledat ty činnosti, které ty lidi baví a ano, ten Gallup nám velice hezky ukazuje, v čem ten člověk bude dobrý. Pokud máme třeba v administrativní týmu Zuzku, která dělá kreativitu, jo, tam je jasné ideation, ona ráda prostě tvoří, ona ráda vytváří nějaké nové grafiky, jo, takže tady s tímto pracujeme. Jo, jsou zase konzultanti, kteří využívají ty svoje silné stránky v rámci konzultací u firem a taky pracujeme s tím, jakým způsobem toho konzultanta přizpůsobit nebo komu dát daného konzultanta, když to jde samozřejmě. Takže ano, pracujeme s tím a snažíme se to rozvíjet
A i já prostě s mým nízkým strategikem se obracím na lidi, kteří toho strategika mají silnějšího prostě. Takže ty jsi to delegoval? Ano, přesně tak. Konkrétní věci deleguju na další lidi prostě, abych ty informace dostal třeba, nebo abychom se posunuli. Jasně. No, zpátky k těm firmám, byť teď jsme se taky bavili o tvém týmu, ale k firmám jako k tvým zákazníkům, zajímalo by mě, mám pocit, že mi nefunguje, nebo že mám slabou firemní kulturu, něco v týmu nefunguje. Mohu využít a jak konkrétně metodiku Gallup? A zase, dej tam nějaký příklad z praxe. Začněme od toho, že když za náma někdo přijde, tak jsou to různé firmy. Jedna firma přijde, prostě my chceme dělat Gallupa. A v tom momentě já začínám otázkou, a proč ho vůbec chcete dělat? Protože to je ten základ. Jo? To znamená, ne vždycky ten Gallup je odpovědí na to, co si lidi představují. Ale pokud někdo přijde s otázkou, mě nefunguje tým, tak první věc, kterou děláme, tak se doptáváme, jak to funguje, co se děje, kde jsou ty problémy. A ano, v tom momentě můžeme začít, prostě může ten Gallup pomoct z hlediska zhmotnění nebo identifikace toho, jací lidé jsou. Protože u jednotlivce Clifton Strengths nebo silné stránky podle Gallupa pomáhají lidem objevit sebe, zhmotnit. Jo, zhmotnit, já jsem takový a já si to pojmenuju a pokud to mám pojmenované, tak s tím můžu dál pracovat více vědomě. To je to zvědomování. V týmu se bavíme už o něčem jiném, kdy už každý člověk má zvědomělé ty svoje silné stránky, hovorově řečeno, dominantní vzorce, kdybychom se bavili přímo podle metodiky. A tam už se bavíme o tom, že je to vlastně talentový jazyk. To znamená, pro ty týmy přinášíme talentový jazyk. To znamená, já jsem aktivátor, ty jsi, dejme tomu, intelektuál a už tomu rozumím, proč ty potřebuješ více času. Protože ty jsi takový, ty mi to neděláš naschvál. A tam je ten největší přínos v rámci týmu. To znamená otevření té komunikace, pochopení sebe vzájemně, takže tam si myslím, že se to dá. Jaké jsou metodiky výměny těchto informací? Já jsem takový, ty seš takový a chápeme se například nějaký seznam na nástěnce nebo nějaký sdílený dashboard. Jak víš, tam se jako, jak konkrétně by to ta firma vlastně měla dělat? Dá se začít o úplně jednoduchých nástrojů, že si to budeme sdílet, jo, v týmu, to znamená, že opravdu si to řekneme. Jsou firmy, které, když začínají nějaký projekt, tak každý si připomene svoji top 5 na začátku, řekne něco o sobě, jo, a pak se začíná pracovat a tím už vlastně se otevírá ta komunikace. To je úplně jednoduchý nástroj. Znám firmu, která má tu svoji top 5 společně s jménem a fotkou v kanclu. Aha. To znamená, že přijdeš do kanclu a víš, s kým budeš jednat. To je taky možná jedna z možných cest. Jo? Takže těch možností je více. Jo? Znám firmu, která si udělala hrníčky, jo? A každý dostal hrníček prostě se svojí silnou stránkou. To je pěkné, ano, to je originální. To je velice originální. Jo. Tam byla velice zajímavá historka, že ta firma udělala hrníčky pro achievery. Ano. Jo, a každý dostal achiever, no a achiever to je ten, který dosahuje a který má rád odškrtovat si ty úkoly. A největší sranda byla na tom to, že oni tam nechali nezaškrtnuté prostě čtverečky a ti lidé si to otačali, protože pro ně bylo nepříjemné, že nemají přesně tak, že to mají odškrtnout. Prostě. Mimochodem, já se usmívám, protože jestli mě tady sleduješ, já se tady odškrtávám. Jo. Takže nástěnky, hrníčky, to je zajímavý nápad, jak to do té firmy je to talentový jazyk, jo? To znamená, že bavme se o tom, že Gallup jako takový, to je cesta. To je opravdu cesta, jakým způsobem implementovat filozofii silných stránek do firmy. Jo? Ale filozofie silných stránek může být širší než jenom Gallup, jo? Protože to je vlastně práce s potenciálem. Jo? Zkusme si představit jednu jednoduchou větu. Představ si, že každý člověk, ale opravdu každý, v jakékoliv situaci ve svém životě dělá to nejlepší, co může. I když na tebe žena, kamarádka, kamarád, šéf zakřičí nebo prostě tě vynadá ti a tak dál, tak to bylo to nejlepší, co v té dané situaci mohl. A to je přesně jakoby ten moment, kdy můžeme začít přemýšlet o tom potenciálu. Vždycky se snažíme dělat to nejlepší, co můžeme v té dané situaci. A když půjdeme dál,
tak začneme pracovat s potenciálem. To znamená, jaký je můj potenciál, kde já se chci rozvíjet, jakým způsobem já můžu naplnit svůj potenciál, abych byl spokojený a přinášel nějakou hodnotu lidé kolem sebe, ve firmě, v osobním životě a tak dále. Jo? A to je budování kultury silných stránek. To znamená, předpokládám, že každý z nás je v něčem dobrý a snažím se s tím potenciálem pracovat. A pokud se majitelé firem nebo manažeři tady s tímto začnou stotožňovat a pracovat s tím potenciálem, tak je to úplně něco jiného, než já si vytvořím pozici a tu pozici se snažím napasovat. Jo. Já mám pozici a do toho strčím někoho. Ano. Jo? A jinak, když já přijdu s mentalitou, já tady mám Jirku, já tady mám Bogdana a on má takové silné stránky, kde je jeho potenciál? Jak já to můžu využít? V tom momentě se to myšlení mění a to je práce se silnými Takže stránkama. je správný přístup, kdy budu stavět nějaký nový projekt, nebo mám nějaký nový projekt a ten tým budu stavět na základě talentů a silných stránek, třeba napříč odděleními. Ano, to je... naprosto legitimní. Takhle by to asi mělo vypadat, že? Takhle by to mělo vypadat a pracujeme s tím, potřebuju prostě takové lidi, vezmu si ty lidi, každý nás dílí tu svoji top 5 a pracujeme s tím, jakým způsobem prostě teď můžeme využít v té naší firmě ty silné stránky. Existuje nějaká metodika, nějaké hry, jak si týmově ty silné stránky neustále v čase zvědomovat a připomínat, ať to právě nezapadne jenom někde v šuplíku? A teď se bavím o třeba jako několika letým horizontu, jo? Jak zase z praxe, jak nějaká vzorová firma, která se tě vybaví, jak s tím pracuje zase mimo hrnečku, ale jak systémově? Systémově znám jednu firmu, jeden z prvních zákazníků, velmi rádi s nimi pracujeme, protože oni tu firemní kulturu implementovali úplně perfektně. Jo? A tam se ta metodika začala rozvíjet v momentě, kdy zaprvé s tím začal pracovat nejdřív majitel, pak manažeři, pak personální oddělení a dál se to začalo rozvíjet tím, že mají svého ambasadora. Teď už dokonce více ambasadorů. To znamená těch lidí, kteří u nás prošli certifikovaným výcvikem, ale v té firmě pracují s těma silnýma stránkama, organizují si s konkrétníma týmama malé workshopy, mini workshopy na 2-3 hodiny. Jo? A oni si to implementují podle sebe. To znamená, znají základy té metodiky a pak vlastně se snaží. Tady mini workshop na týmových poradách. Jo? Snažit se připomenout, hele, včera jsem viděl, jak si perfektně využít tu danou silnou stránku. Pochvala, to může být zajímavé. Může to být jeden z principů prostě, jo. Může to být anonymní, to znamená hodit někomu kartičku, jako jo, prostě hele, tady jsem viděl, že si dobře využil tu svoji silnou stránku. Můžu se s mým manažerem bavit na rozvojové diskuzi, která by měla být častěji než teda jednou za rok, ale můžu se bavit o tom, hele, OK, tento půlrok budu pracovat na té mojí silné stránce, jo. Těch možností je bezpočet. Opravdu, jako tady bychom mohli sedět 2 hodiny a vymýšlet. Jo, to znamená neformální sdílení, formální sdílení, nějaký workshop, sezení, jo, třeba velmi zajímavá věc, partnerství, vytváření partnerství na základě silných stránek. Jo, to znamená, to reálné partnerství, pokud začne vytvářet, tak to je vlastně já bych řekl, takový první zázrak. Když já zjistím, jo, a já to teď zjednoduším. Opravdu mě moc ten Excel nebaví. Jo? Ale v rámci mé práce, v rámci, dejme tomu, obchodu, musím ten Excel nějakým způsobem udržovat. A mám tady kamaráda, který tady sedí a ten je perfektní v tom Excelu, ale ta prezentace mu moc nejde. A my se domluvíme, že hele, já ti vysvětlím, ty mi pomůžeš tady s tímto Excelem, nebo to dokonce za mě uděláš a když ty to budeš prezentovat vedení, tak ty mi to vysvětlíš a já to odprezentuju. Ten tvůj nápad, tvoji prostě metodu, ale budu to prezentovat já, protože já jsem dobrý prezentátor. Ano. Oni si vymění ty svoje silné stránky a začínají vytvářet reálná partnerství. A to je ta cesta, kde začínají ty týmy fungovat, ale tam je jeden důležitý předpoklad. A to je to, že já si musím přiznat, že nezvládnu všecko sám. Že prostě já nejsem ten Superman, který všecko zvládne. Možná to pojďme zopakovat. Jo? To nikdo není Superman. Nikdo není Superman, co zvládne všecko. A to je přesně ten moment. Jo? Z toho vychází velice hezky i vlastně další metodika, se kterou my pracujeme, a to je kmenové vůdcovství. Jo. Kmenové vůdcovství a neboli měření firemní kultury. 5 stupňů kmenové vůdcovství. Přesně tak.
Přesně tak. Stejnojmenné knihy, nebo Zrození kmenového vůdce. Zrození kmenového vůdce, jako jo. A to je nádherná metodika, která velmi hezky ukazuje, jakým způsobem lidi přemýšlí, jakým způsobem přemýšlí o spolupráci. Jo? Kdybychom se pobavili o těch 5 stupních, mentální stav člověka, všecko je na prd, 2. stupeň, můj život je na prd, jo, to znamená, ty se máš lépe. 3. stupeň, já jsem skvělý, ale ty ne, v závorce. To znamená, já jsem ten Superman, to je ta 3. A mimochodem, tam je asi největší spektrum populace, že? Tam podle té knihy, je to tak, největší spektrum populace. A tam je největší taky, největší změna právě přichází z té 3 na tu 4, kdy 4 je my jsme skvělí. To znamená, já dokážu připustit, že nejenom moje řešení, ale řešení někoho jiného může být lepší a že já tady v tomto nejsem dobrý. A to je v pořádku. Jo? Zkusme se na to dívat, že každý jsme nějaký. A je to super, že jsme. Jo? Každý máme nějaký potenciál. Pojďme pokračovat. 4, 5. 4 je právě my jsme skvělí, jo, a z mé zkušenosti, já už jsem k tomu přispěla, to už je moje zkušenost, to už není přímo podle knihy, my jsme skvělí, ale oni ne. To je vlastně ta 4. A 5, my jsme skvělí, ale oni také život je skvělý. To znamená, kdy firmy nebo týmy dokážou spolupracovat na té vyšší úrovni, nebo, tak to už je ta 5. Jo. Ale když se firma dostane do té 4, tak už je to vlastně velmi dobré a tam už vzniká excelence, protože přesně je to týmové vědomí, že my jsme dobří. Že? Přesně tak. Já více vidím my, jo, a tady to je krásně vidět, že lidi na 3 většinou používají slovo já. Slovo já. Jo? Já jsem to udělal, já jsem ten dobrý, já to zvládnu, já to udělám. Když na té 4 to začíná směřovat do toho slova my. Co my děláme ve firmě, jakým způsobem, co my jsme dosáhli, protože já se cítím více součástí toho týmu. Jo? A to je ta změna. A tam na to krásně nasazuje ta metodika silných stránek, kde já začínám nejdřív s touto 5 pracovat s těmi silnými stránkami, ale hned na té 3 bych měl začít pracovat i s těmi slabými, abych tomu člověku ukázal. A zároveň hledat někoho, kdo mi v tom, přesně tak. Kdo mi pomůže kompenzovat. Přesně tak. A v tom momentě jdu do té, tam je 3,5 nebo 4. Ano. A 5. stupeň? 5. stupeň, to je stupeň, který je opravdu jako velmi málo firem toho dosáhne. Ale to je stupeň, který podle knihy vlastně neexistuje konkurence. To je člověk, který dělá všecko pro vyšší dobro. Jo? A podle knihy vlastně na 5. stupni se málo firm dokáže udržet. Většinou, když mají nějaký extrémní úspěch, chtějí sdílet, tak se dostanou na 5, ale pak spadnou do 4. Ale zase, kdybychom šli více do té metodiky, tak v rámci firmy my můžeme dosáhnout 5. Pokud firma má více týmů, jo, máme tady tým 20 lidí, tady tým 30, tady tým 40, tak ty týmy v té firmě můžou fungovat právě na té úrovni 4. My jsme skvělí, ale oni ne. Jo? A to se mi často stávalo. A tam bylo krásně vidět, jak ty firmy... Kdy oddělení mezi sebou nespolupracují. Přesně tak. A tam to bylo vidět, že tam bylo používané slovo my a oni. Oni to udělali, nebo oni to nedělají, my to děláme, oni to neudělali. Jo? Byla tam ta 4, ale na té úrovni. A v momentě, kdy ta firma začne fungovat na 5, tak jednotlivá oddělení začínají fungovat. Jo? A což zase je japonský systém, ne? Toyota Production System. Toyota Way. Jo? Takže tam se bavíme prostě jako o tom, ale ta Toyota už jsme někde úplně jinde. Jako, jo? To jsem se včera Funguje něco takového v Čechách? Víš o nějaké firmě, aspoň třeba z doslechu, že by to tam takhle mohlo fungovat? Myslíš na té 5 úrovni? Na té 5 nebo nějaká třeba 4 až 5? 4 až 5, ano, jako několik našich klientů takhle začíná fungovat. Někteří už takhle fungujou. Jo? A já jsem taky viděl i Toyota vlastně, jako, tam to je takové spíše nasazené. To je jiná mentalita, jiná kultura. Ale určitě, určitě. A jde to od spodu, anebo od zhora? Vlastně implementace těch hodnot. Narážím na to, jestli s tím může přijít někdo, ať právě třeba z HR, někdo tohle povědomí a vyšší vědomí začne do firmy implementovat, anebo by to mělo vycházet z managementu? Nebo se to prostě takhle nedá vůbec říct? To je velmi dobrá otázka, ale velmi hluboká, protože tady těch cest je víc. Jo? Samotné vycházení, vždycky to závisí na velikosti firmy. Jo, jakým způsobem ta firma je veliká, čím větší ta firma je, tak tím vlastně delší doba je k tomu, aby se ta firma změnila, aby začala nějaké změny implementovat. Jo, a pokud se bavíme tady, vždycky ten management hraje důležitou roli.
Vždycky ten majitel hraje důležitou roli, protože minimálně to jsou buď to decision makersi, ti, kteří vlastně jakoby o tom rozhodujou, jestli do toho půjdeme, jestli toto budeme dělat, jestli tady budeme dávat ten prostor, čas a tak dál. A druhá věc je, že oni jsou vlastně tím příkladem. Pokud ten manažer nejde příkladem, tak v tom momentě se nemůžeme o tom bavit. Já možná doplním ze svojí praxe. My jsme tady nedávno dělali podcasty a byly tady 3 firmy a ty 3 firmy, ti lidé, kteří tady seděli, tak to nebyli vysocí manažeři, nebo jako myslím z top managementu, ale hořeli pro tu firmu, byli angažovaní, byli zapálení. A když jsem to tak analyzoval, tak jedna z těch firm tak má japonské kořeny, to znamená, tam to bylo naprosto jasné, že ten vývoj trval asi desítky let. A potom v těch dalších firmách právě hrálo roli určitě ten top management, který se třeba to od něj úplně nevycházela ta změna, ale plně to podporoval. To znamená dal plnou pravomoc těm lidem, kteří potom mohli ty změny realizovat. Těch možností je samozřejmě víc. Každá firma je jiná. Každá firma má potenciál, každá firma má jiný přístup. Jo, to znamená, ano, můžeme implementovat konkrétní části, ale když se pobavíme, tak každá firma má jiný přístup, prostě to znamená, je třeba přistoupit k tomu individuálně a podívat se na to, co se dá, co se nedá. Jo? Ale ten top management nebo prostě management firmy je vždycky důležitý, protože pokud se dostaneme k tomu, že management něco nepodporuje, tak to neprojde. Jasně. Tak to absolutně neprojde, protože v tom momentě prostě jako není podpora až už formální nebo neformální. Jo? Teď jsme se dostali k podpoře anebo nepodpoře top managementem. Co když existuje nějaká obava, třeba jsme přehlceni talentovými programy? Jak na to Rozhodně jsem se s tím setkal. Jo, to už tu bylo, to už prostě, ano. To je zbytečné. Proč bychom to teď měli dělat? Jo, to vlastně fungovat nebude. Jo. Je to velmi těžké tady. Jo, to není jednoduchá otázka. Protože těch metodik je celá řada. Já neříkám, že Clifton Strand je sebespásné nebo jediná metodika, která funguje. Pokud máte nějakou metodiku a pokud firma má nějakou metodiku, tak by se měla držet, ale hlavně ji se snažit využít. To znamená využít ji co nejlépe. A nejenom kvůli toho, že vlastně teď jsme udělali testy a konec, ale spíše jak s tím dál pracovat, jak to implementovat do té praxe. To je důležité. Jo, abychom to začali reálně využívat v praxi. Silné stránky mě se osobně líbí, protože taky jsem si prošel x různýma testama, když jsem byl v korporátu, když jsem pracoval. A já vždycky tady v tomto místě pracuji s tím, že je to moje osobní zkušenost. To znamená, opravdu já jsem prošel různýma metodikama. Jo, ať už se budu bavit o disku, o Kubix, o MBTIčku, jo, těch metodik, protože v korporátu jsem procházel od manažera až po top manažera, prostě různých metodik a teprve metodika silných stránek mě oslovila natolik, mě to tak okouzlilo, jo, a tehdy mi řekl prostě člověk na jednom workshopu prostě, Bogdane, ty máš input, ty si pravděpodobně něco sbíral a jestli to doteď pamatuju tu větu. A já jsem si řekl, sakra, jak to může vědět? Protože já fakt něco sbírám, já mám rád jako magikovské kartičky, to si rád hraju a tak dále, jo, pořád mě to drží. A to bylo pro mě natolik osobní a natolik rychlé, že jsem si řekl, no dobře, tak to zkusím. Tak se na tom, když to fungovalo u mě, tak to možná bude fungovat u ostatních. Jo? A proto, když jsem začal s tou metodikou pracovat a zjistil jsem, že opravdu 90% lidí, teď střílím, jako, jo, to není nějaké číslo, je opravdu většina, opravdu velká většina prostě se v tom vidí a dokáže s tím pracovat. Protože silné stránky není jenom o tom, že si řekneme, jo, v tom jsem dobrý. Ale každá ta silná stránka, ať už je jakákoliv, nebo ten dominantní vzorec, může být zvládnutý a nezvládnutý. A to je možná zásadní věc. To znamená, já můžu mít svoji silnou stránku, jak jsem říkal, úplně tvoje první otázka, pozitivitu, ale můžu jít do nezvládnuté formy, to znamená, lidi mě začnou vnímat jako toho sluníčkáře, ten, který prostě jako vždycky všecko vidí pozitivně, nevidí žádné překážky, vlastně zahrabavé věci pod koberci jsou špatně, jo. A tady se už dostávám k tomu, že já když takhle budu jednat, tak v tom momentě ta moje pozitivita mě vlastně začíná odvádět od úspěchu, anebo mi brání v úspěchu. A stane se slabou stránkou? Může se stát když slabou je to stránkou, přesně tak.
Přesně tak. Podle Gallupa slabou stránkou může být extrémně nezvládnutý dominantní vzorec, to znamená to, co mám nahoře, ale nepracuju s ním, háže to se mnou. To je jedna možnost. Druhá možnost je vlastně dovednost nebo schopnost, kterou nemám a kterou potřebuju. To taky může být slabá stránka. To znamená, mám jít konzultovat, mám jít koučovat do Francie, neznám francouzštinu, ano, francouzština v tom momentě je moje slabou stránkou. A třetí možnost je něco, co mám dole v tom profilu, to, co je úplně dole a co je po mně vyžadováno z hlediska mé role. A to se mi taky stalo, taky moje osobní zkušenost. Byl jsem v roli projektového ředitele a měl jsem dennodenně řešit ty největší problémy, které byly v té firmě. Jo. Bogdane, máme problém. A mě to začalo tak ubíjet, že jsem doslova, teď už to můžu říct, prostě to už bylo v tom 2016 roce, nebo 2017, odcházel jsem z krabici vyhozen na hodinu z té firmy. Jo. Ano, a já bych to udělal to stejné, sám vůči sobě v té firmě, protože ta firma to jinak nemohla udělat. Jo? Ale bylo to způsobené, zpětně jsem si uvědomil, jednou z mých silných stránek, která byla po mně vyžadovaná dennodenně. Jo? A takhle mi to vyždímalo. A ty jsi tak nebyl nastaven a tebe to ubíjelo a tím pádem to potom mělo vliv na tvůj výkon. A to je přesně jakoby ten moment, kdy ta slabá stránka taky může být něco, co je dole a co je po mně vyžadováno. Ty jsi několikrát zmiňoval něco, co je dole, pak jsou ty slabé, nebo pak jsou ty silné stránky, top 5, ale těch talentů je 34, ano. Tak mají nějaké rozdělení, má nějaký význam, když ta stránka, nebo když ten talent je na 16. pozici? Ano, je to rozdělené celý ten profil, kdybychom se podívali, tak vlastně máme 34 těch talentů od toho nejsilnějšího po ten nejslabší. Prvních 10 až 12 to můžou být naše silné stránky, jsou to takzvané dominantní vzorce, to znamená to, co se nám projevuje v životě každý den. Jo? To, jak se budeme chovat, i když na to nebudeme myslet. To, co máme na konci, posledních 8 až 10, to můžou být naše slabé stránky, nemusí, ale můžou být naše slabé stránky, jsou to nedominantní vzorce a pokud nás někdo bude nutit tady ty věci, činnosti dělat, které jsou spojené s těmi našimi nedominantními vzorci, tak nás to bude ubíjet, nebude nás to bavit. Jo? A zase, nebudeme bláhoví, život se neskládá z toho, že budeme dělat 100% toho, co máme nahoře. Jenom to, co nás baví. Co nás bude bavit. Někdy opravdu musíme udělat i to, co nás nebaví, ale ten poměr by měl být tak dejme tomu 80:20. Jo? Když už máme poměr, že půl týdne opravdu dělám to, co mě baví a co mě naplňuje a půl týdne přemýšlím o tom, už byl konec, tak už bych se měl zamyslet, jestli jsem na správném místě, jestli bych to neměl upravit. A zvládnutá a nezvládnutá stránka, jak poznám, že ta moje dominantní stránka je nezvládnutá, že už to přeháním? Poznám to nějak? Ideální je v našem případě ten první objev nebo ta první setkání prostě s tou zvládnutou, nezvládnutou formou je při té první konzultaci. To znamená uvědomění vůbec toho, že existuje nějaká zvládnutá, že existuje z anglického balkony basement, v českém jazyce je zvládnutá, nezvládnutá forma toho daného tématu. Takže tam si uvědomujeme a každá ta vlastně silná stránka hovorově má vlastně určené, jak vypadá ta zvládnutá a nezvládnutá forma. Každá jí má. To znamená... Pojďme na konzultaci. Zkusíme jednu stránku. Tak, zvládnem? Zkusíme, tak zkus. Zkusme třeba communication. Communication, to je tvoje, ne? Tak. Začněme od toho prostě, jako kde se ti ten communication projevuje, protože communication to neznamená, že umíš mluvit. Communication znamená, že ty dokážeš přivést důležitost nebo prostě ten důraz na věci, které mají být slyšet. To je to, že ty dokážeš myšlenky předat nebo prostě přetvářet na slova, ve slova, v různé formě. Jak to vnímáš u sebe, pokud to je tvoje top 5? Myslím si, že zrovna že communication mám na 6. Na 6, OK. Nechtěl jsem záměrně dávat do té top 5, ale protože jsem si dělal 2krát test v průběhu několika let, tak ono to tak jako oscilovalo. Jo? A určitě to se mnou rezonuje. Nemám problém převést myšlenku ve slovo, raději namluvím třeba hlasovou zprávu nebo natočím video. To je krásný příklad. Jo? Jo? Je mi to blízké. Přirozené takové. Ano. A teď, kdybychom se podívali na ty zvládnuté a nezvládnuté formy. Jo? To znamená, ta nezvládnutá forma, to je to, když to přestřelíš. Jo?
Dokázal bys říct, jak může vypadat ta nezvládnutá forma? Jenom se tě zeptám prostě, já to pak doplním. Možná je člověk příliš ukecaný, jak se říká lidově, mluví až přes příliš a méně naslouchá. Ano, přesně tak. Jo, je to velice dobře popsané. Je to žvanil, je to člověk, který se rád poslouchá, ten, který nedá i jiným prostě slovo, nejde vlastně jako ho zastavit a tak dál. Ale všímá si, že já tady moc nemluvím, že jenom tak vždycky dám jednu větu a pak mluvíš ty. Já teď nebudu hodnotit tvůj communication, jo, ale vidím, že to v tobě rezonuje. Jo. Ano. Naopak, jako z druhé strany, když se podíváš, ta zvládnutá forma, to je člověk, který si perfektně uvědomuje přítomnost. Dokáže perfektně vlastně jako přinášet příběhy, názory, vlastně metafory. Jo. To jsou ty možnosti té komunikace. Jo? Příběhy, to máš pravdu, to já používám velmi často. A to je přesně ta krásně zvládnutá forma té komunikace. Jo? A to, co u nás klient dostane, třeba jako když se podíváme dál, tak ke každé té silné stránce, a to je ta genialita toho Gallupu, je minimálně 10 různých typů a triků, to znamená konkrétních věcí, které vycházejí statisticky z toho, jak to mají jiní s tou danou silnou stránkou a on to dostane a může se inspirovat. To znamená třeba u komunikace zapisuj si ty příběhy. Uvědomuj si prostě, jako co lidi dělají, na které části tvé prezentace lidi reagují dobře a při kterých už vytahují mobil a začínají se nudit. Jo? A to je přesně ten moment, jo, kdy ta komunikace může začít fungovat. Jo. Takže takhle. No tak skvěle. To jsme to zvládli. A pojďme na to druhé spektrum, nějaká nezvládnutá nebo nedominantní. Ano. Tak třeba positivity, znamená to, že jsem negativní? Právě že ne. Právě, že to je věc, kterou si lidi představí, jo? Že mají pozitivitu na konci, to znamená, že jsem negativní, ale přece nejsem negativní. Je? To, že někdo má pozitivitu na konci, jo? Znamená, že ten člověk více realistický. To znamená, více vnímá realismus toho světa, to, co teď je, a není tak pozitivně naladěný, že by prostě ve všem viděl prostě to pozitivno a tak dále. To je to, co je na konci. To znamená, jste více nohama na zemi, než lidé, kteří to mají takhle silné. A tak to si trefil, to si přesně trefil. Jo? A to je přesně jako. A teď je otázka, když se bavíme už o té slabé stránce, jo? Jestli tě to nějak omezuje, a nebo ne, protože to, co máš na konci, to automaticky, jak jsem říkal, není slabá stránka. To může být klidně nedominantní vzorec. Jo? Nijak mi to nevadí, neomezuje, to nepotřebuji to každý den. Že? Máme takové 3 typy, prostě, jo, to znamená, nikdo to nevyžaduje, prostě mě to nevadí osobně a nikdo mi to nevytýká. Jo? V tom momentě prostě si můžu říct. To jsou otázky, takový checklist, jo, na který bych se měl ptát a podle toho si to vyhodnotit. Procházíme vlastně na výcviku konzultanta vlastně jako tady s tímto. Jo? A to je přesně jakoby ten moment, kdy já zjistím, jestli ten člověk vlastně má tam nějakou emoční vazbu na tu slabou stránku, nebo je to slabá stránka, nebo dominantní vzorec. A v momentě, kdy tam ta vazba je, tak můžu jít do toho, že je to slabá stránka a pobavit se o tom, jakým způsobem s tím pracovat. Jo? Já myslím, že jsme probrali za hodinu, pozor, už máme za sebou hodinu a utíká to, my bychom se tady mohli takhle povídat až do večera. No. A bylo to velmi příjemný rozhovor. Já myslím, že jsme probrali silné, slabé i nedominantní stránky a obecně metodiku Gallupu od A do Z. Mám i za to, že to není náš poslední rozhovor a pokud to někoho zaujalo, to naše vyprávění, chtěl by se silnými stránkami začít, tak kde tě najde, kde tě může kontaktovat? Jsi třeba na LinkedIn, máte nějaký web? Na LinkedInu mě určitě najdete, jo? To znamená, jako i posluchač mě najdou na LinkedInu. Web www.ikigai.cz, jo? Kde máme vlastně jako představený i celý tým. Máme tam vlastně jako ukázané produkty, jakým způsobem s tím pracujeme a klidně mi lidi můžou buď to napsat, nebo zavolat, jsem dostupný prostě, jako jo, najdu prostor a pokud chcete začít pracovat se silnýma stránkama, je to výborná práce na svém potenciálu. Pokud chcete otevřít svůj potenciál, zkuste, ozvěte se. Prostě. Můžeme si jenom o tom popovídat. Stačí si popovídat o tom a hlavně pracovat s tím potenciálem. Já bych řekl takovou jednu větu nakonec, která se mi velmi líbí. A to je vlastně věta, kterou podle všeho, já to znám jako legendu, možná, že to je pravda, používal pan profesor Clifton, jo, ve svých sezeních s těma lidma.
Jo? Jirko, Bogdané, Marto, kohokoliv. Určitě existuje věc, v čem jsi lepší než 10 000 lidí kolem sebe. A naším cílem je přijít na to, co to je. Je to objevit. Je to objevit. A to je ta cesta. Každý z nás má potenciál. Pojďme ho společně objevit. To byla krásná tečka za dnešním rozhovorem. Každý z nás, každý z vás má potenciál, tak ho pojďme společně objevit. Třeba i díky metodice zvané Gallup, metodice silných stránek. A neznám lepšího člověka, než Bogdana Siderka a jeho společnost Ikigai.cz. Najděte si ho na LinkedIn nebo na webu a začněte objevovat svůj potenciál hned teď. Díky za to, že jste byli s námi, že jste nás sledovali, že jste nás poslouchali a Bogdane, tobě samozřejmě za velmi výživné a zajímavé povídání. Díky, že jsi přijal pozvání do dnešního podcastu. Díky moc, Jirko. Mějte se a možná se někdy potkáme. Super. Krásný den.